Někde to píchni. Takže vyrážíme v čele s motovlogerem Dudy Dudy Studio. Běž pejsku! I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet too. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. And last night you were in my room. And now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body. I'm in love with your body. I'm in love with your body. First date, but you and me are thrifty, so go all you can eat. Fill up your bag and I fill up a plate. We talk for hours and hours about the sweet and the sour. Now your family is doing okay. And maybe get in a taxi, then kiss in the backseat. Tell the grandma make the radio play. And I feel like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and ne, třeba bych někoho dozadu, ale ty to nebudeš určitě. Ty se spíš drž, já se snaž držet za mnou hnedka. No. OK. Budu se snažit. Je to to, mohlo by to být tentokrát takový, že bychom nemuseli na nikoho moc čekat. Mám se držet víc za ním, tak pojedu za ním. Se to zase mlží. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch, it's bringing me out the dark. Finally I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out and I'll lay your shit bare. See how highly you with every piece of you. Don't underestimate the things that I will do. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch and it's bringing me out the dark. The scars of your love remind me of us. They keep me thinking that we almost had it all. The scars of your love, they leave me breathless. I can't help feeling we could have had it all. Story to be told, but I heard one of you and I'm gonna make your head burn. Think of me in the depths of your despair. Make a home down there as my share won't be shared. The scars of your love remind me of us. They keep me thinking that we almost had it all. The scars of your love, they leave me breathless. I can't help feeling we could have had it all.
teďka za chvíli počkej, jo? Jo. Mám tam bude nějaký zatáčky pěkný, tak... OK. Trochu jsem očistil čočku. Výška pokračuje. Tamhle jsou krásně vidět trosky, kolem kterých bychom měli jet. No ale teď tam zrovna není nic vidět. Tak jo, ty stromy. No, teď co vidět? Že to je trošku hrbaté. Jinak si myslím, že taková pěkná okreska zatáčkovitá. Si máme náskok trochu. Stressed out.
take me back to when I was young. How come I'm never able to identify where it's coming from? I make a candle out of it if I ever found it. Try to sell it, never sell out of it, probably only sell one. See my brother, cause we have the same nose, same clothes, homegrown as own soul from creepy. Já nevím teďka, jestli můžu prozradit jméno slavného youtubera neboli motovlogera Tudy Dudy Studia, ale samozřejmě víte o koho jde, když jsem řekl Tudy Dudy Studio. A právě přesedlal na Fazera, kámoš si půjčil jeho adventura. Takže uvidíme, snad se mu to znovu zalíbí a přesedlá zpět na Fazera. Jsem to zakřik, to počasí se nám nějak zkazilo a docela fest prší. Když to tak ale vezmu, tak na to jak hlásili, tak teďka jsme chytli největší slejvák, takový jsem nechytil ani když jsme jeli do Jilemnice. To je škoda, že teďka jak prší, tak trochu jí fouká. A všude padá listí na tu silnici a klouže to a klouže. A nepřímnost. No, kamarád to poslal do škarpy a neudělal ani nějakou, si myslím, velkou chybu. Prostě mu to ustřelil na mokru. Já se omlouvám, že to video dneska končí takhle, ale bohužel se mi vybila baterka v GoPročku. Jenom abych to upřesnil, jak jste viděli v tom videu, jak kamarád spadnul, nebo už jste viděli jenom ten záznam, jak byla motorka vytažena z příkopu. Je to z toho důvodu, že ta kamera už prostě byla vybita a pak šla zapnout a už nahrávala jenom 5 sekund a znovu se vypla. Takže já vám upřesním, co se stalo. Prostě najel do zatáčky a z nějakých příčin prostě mu to ustřelilo. Nejel rychle, nejel nějak jakoby hodně
kdyby vysedával, aby tam byla ta možnost prostě, že spadne. Ale je možný, že tam byl třeba list a jak bylo mokro, že mu to ustřelilo. Jo. Prostě do těch zatáček mohl jet ještě pomalejc a jel. Nejel nějak rychle, já jsem tu zatáčku projel stejně rychle a úplně v pořádku. Mohlo to taky mít za následek třeba špatně napouklý gumy, nebo už víc je tý, že byly špatnější. Třeba na suchu můžou ty gumy držet furt dobře, ale na vodě už můžou být špatný. Ale že jel pomalu, tak a bylo tam hnedka vedle silnice příkop, kde bylo měko, tak ani jemu, ani motorce se nic nestalo. Prostě jenom z té motorky spadnul, motorka kousek se šoupla jenom po asfaltu a hnedka skončila v příkopu. Takže spadla do měkkýho a jediné, co se na tom stalo, tak zlomilo se zrcátko, ale docela ještě dobře, že na té motorce držel. Sice při jízdě se jako hodně chvělo, nebylo v něm nic vidět, ale neupadlo. Pak rozbila se, praskla krytka u blinkru vepředu, vzadu. Ten vzadu jsme našli, tak jsem ho tam nacvaknul a držel. A největší problém, co asi byl, tak že se vohla řadička a ta motorka nechtěla ze začátku nastartovat, tak jsme ji chvíli nechali. A pak Tudy Dudy Studio přišel, pan opravář, a prostě my jsme zkoušeli všichni zmáčknout spojku a nastartovat, ale jak tam byla nějaká trojka, tak to prostě nechtělo chytnout ani přes, když se zmáčkala spojka. Takže tam se snažil nalovit nějak tou vohlou řadičkou neutrál a pak teda po chvíli kuckání ta motorka naskočila. Takže jsme pomalu zamířili domů, jenže když se to stalo, tak bylo někdy kolem pátej a my jsme, vemte si z Liberce do Poličky, já nevím kolik to je, ale myslím, že to je kolem 200 km. A dneska už je o půl osmí tma, gor, když bylo jako včera zataženo a pršelo, tak už to bylo někdy kolem 7 začínala být tma, takže se jelo velice špatně v tom dešti. A tady vám ukážu pár fotek, je to... Určitě to nedoporučuji, bylo to strašný. Sám jsem se bál, abych se nikde nevykašil, protože, jak víte, pršelo. Já jsem měl už mokrý plexy zvenčí i zevnitř, jak jsem měl otevřenou špíru, aby se mi to nemlžilo. A taky, jak to kapalo z té hranky, tak mi to padalo ještě na brýle, takže jsem vůbec nic neviděl. A to nejhorší přišlo, když začala být úplná tma. A teď proti řidiči některý měli mlhovky a ještě jeli na dálkový. Prostě neslumovali to, prali nám to do očí nebo měli špatně seřízený světla. Nechci obvinovat všechny, bylo jich na té trase asi 5, co měli prostě dálkový ještě mlhovky. Jo, prostě to byli lidi nějak, prostě nepřemýšleli. To je asi všechno, co bych vám dneska k tomu řekl. Nevím, uvidíme podle počasí, snad ještě nějaký motovlogy, plánu točit video, jak nějakých rad, abyste viděli, že mi píšou třeba kluci, že chcou radu, že by chtěli točit taky takhle videa, ty motovlogy. Chci dát pár rad, když jsem sám začínal, co jsem nějaký pobral, co jsem si musel naučit, prostě zjistit, poradit ty rady, co všechno je zapotřebí, někdo si představuje, že prostě vezme kameru, bude jezdit a točit. Ale není to všechno, můžu sám říct, že to je dost náročný. A udělal bych takovou sérii malých videí, kde bych byly ty rady od A až do Z. Kdyby mě tam něco chybělo, tak budu rád, když nějaký ty motovlogeři mě poradí, třeba to tam dodaj. Takže tohle by bylo asi všechno. Já děkuju, jestli jste to dokoukali až sem. A budu rád za každý like a odběr, ale to nemá cenu říkat, to říkám v každém videu. Prostě se mějte hezky a u dalšího videa čus.